Proč mě baví práce v UniCredit Bank? Se svými kolegy tvoříme skvělý tým. Společně tvoříme hodnoty, na kterých záleží. Klienti za mnou přichází a já jim pomáhám splnit nejrůznější přání. Novákovým jsem pomohl zařídit bydlení. Jejich sestra Petra si pořídila vysněné auto. A mamince jsem založil účet zdarma a naučil ji ovládat smart banking. Život v UniCredit Bank je nejen smysluplná práce, ale i skvěle strávený čas s kolegy. Důležitá je také podpora a zázemí silné evropské banky. Přidej se k nám. Děláme to, na čem záleží.